Ahoj lidi, vítám vás u nové série, která se jmenuje TT Vlog. Nacházíme se u naší odstraněné mašiny. Je to Yamaha TT LC2 93. ročník. Co jsme si ji vlastně odstrojili? Motor ve mě dělá to vlastně úplně všechno. Takže začneme tím, že si ji vyčistíme. A obrousíme kybnou vidlici. Takže, jak celý příběh začal? Jeli jsme za týpkem někam Příbrami, že prodává za 10 000 GT plně políznou parádní. Takže dojedeme tam, zjistíme, že jsou kola na Maďaru, že je to vlastně celý úplně na opis. No a tak jsme to usmlouvali na 6 000. Řekli jsme si, že vlastně to taková investice nebude. Jenomže po odstrojení, jak vidíte, je to celý vyrezlý, elektrika nefunkční. Motor sice jsme nakopli a... ale je to tak, že ten motor je téměř do bez kompresé. No, takže budeme dělat určitě nějaký přitěsněný motoru, píst. Možná budeme snižovat hlavu, ale to ještě uvidíme. No, pokud motor nalakujeme a zkusíme to dát dohromady. Zatím jsme si nalakovali akorát vyrezlý rejfouk a řídítka. Jenomže pro začátku to vypadalo to motorka v celku jako kompletně dobře, jenomže když se rozebrala, tak to vypadalo čím dál tím hůř a hůř. Což byla, taky tam byla díra ve výfuku v koleni. Potom jsme museli dát přetěsnit přední vidle. Dejpek nás ujišťoval, jo, určitě pošleme náhradní bufera do vidlic, abyste si to mohli přetěsnit, no. Tak, jak to samozřejmě dopadlo. Tejpek rádi bufera neposlal, říkal takový ty kecičky, že mu mají tu ten týden dorazit do bírkou. Takže zatím je tady akorát nalakovaný tlumič. Už jsem objednal takový ty drobnosti jako hadičky, co mám tady s palivovým ventilem. Objednal jsem gripy nový, blinkry elektriku. Mám už ukázal, co jsme zatím nalakovali. Tahle řídítka na černo, to koleno výfuk vypadá teďko takhle, myslím, že se to jako v celku povedlo na to, jak to bylo vyrezlý. Nejdřív jsem ten výfuk vypálil, potom jsem zavařil tu díru v tom výfuku elektrodou na tvrdýho boba takzvaně. A no, on jsem to nalakoval a nedopadlo to zase tak hrozně, je to fakt povedený celkem. Já jsem překvapený, je to udělaný žárič dorovnou barvou. Ty byl nejlepší na té dopravě domů. Zavázali jsme to na 3 kurty, jo, to dovezeme, jsme ji postavili, všechno jsme uchytili. Jenomže v posledních 5 kilometrech motorka padla. Jak to nejdřív budeme brousit? Tady máme tuhle brusku, ale nejdřív si musíme odmontovat stojánek. Dobrý. Poleno. Ej, krása. Ja. No, tak to si asi moc nepoklepeme. To nějak nejde. We'll be right back.
kivku jsme si takhle obrousili až na kov. Trvalo to nějaký 2,5 hodinky. Tam na druhé straně jsem si to zkoušel lakovat. Myslím, že to bude dobrý. Tak jdeme na lakování. Budeme nanášet takovouhle hliníkovou barvu. Ještě to udělal. Mám to i ve vlasech. Bože. Napadalo mi to do očí, do vlasů, všude. A v pohodě, na lotvání. Není to hezký. Ano, to je rozsvítil. Dáme tu izolačku, kolik se toho tam dostalo všude. Ale zatím to vypadá dobře. Jej!